Malé zastavení v předvánočním schonu mohli prožít všichni, kteří se ve dnech od 16. do 18. prosince dostavili na Městský úřad v Mariánských Lázních, kde mohli nasát tu pravou vánoční atmosféru s klienty a pracovníky domova Pramen v Mnichově. Vánoční zastavení je akce, kterou pořádáme už tradičně v Mariánských Lázních na Městském úřadě. Pořádá ji Společnost pro podporu lidí s mentálním postižením společně s Městským úřadem a pod záštitou Karlovarského kraje. Dopolední hodiny byly zadány pro děti ze základních škol. Příchozí si měli možnost zakoupit výrobky z dílen Společnosti pro podporu lidí s mentálním postižením v Mnichově. Tady na Městském úřadě se scházíme s našimi klienty, s lidmi z domova Pramen, s našimi zaměstnanci, se studenty z gymnázia, kteří nám jezdí jako dobrovolníci za našimi klienty a s dětmi ze základních i mateřských škol z Mariánských Lázní. Společná výroba vánočních dekorací a současně připomenutí různých zvyků a obyčejů vánočních svátků, to bylo tématem tohoto vánočního zastavení. Děláme svíčky, dekorace na vánoční stromeček, přáníčka. Tyhle dekorace si děti odnesou domů. Odpoledne sem chodí i veřejnost, takže je to volné, přístupné pro všechny, kdo mají zájem prožít nějakou hezkou vánoční atmosféru tady s námi. Děti si vyzkoušely například výrobu svíček ze včelího vosku nebo svícnů z různých materiálů. Každý si pak mohl vyrobit vánoční přání pro své blízké. Zároveň si tady mohou děti nebo rodiče nebo přátelé nakoupit dárečky pro svoje blízké. Tyto dárky jsou sdílen z domova Pramen. Děti ze základních škol i ostatní návštěvníci akce tak mohli čerpat inspiraci a odnést si sebou domů celou řadu zajímavých nápadů. Myslíme si, že je důležité, aby se děti nebo lidé z běžné veřejnosti setkávali i s lidmi s postižením, aby viděli, že také dokážou dělat běžné věci jako my ostatní, aby se setkávali, společně něco tvořili. Vánoční zastavení s ženami z domova Pramen v Mnichově na Městském úřadě v Mariánských Lázních se stalo milou tradicí, která potěší v předvánočním čase snad každého.